Pojám na tebe tři otázky. První otázka zní, jak jsi spokojen s výkonem celého týmu v zápase ze Slaví Bílá? Tak jsem spokojen, že jsme dali goly a taky se musím naučit trochu střílet do brány. Já jsem asi 5 střel mimo brány, takže to bylo muset zlepšit. Ale já jsem spokojený. Otázka číslo 2. Jak jsi spokojený sám se svým osobním výkonem? Myslíš si, že jsi hrál úplně na 100%? Tak řekl bych, že na tom středu, že to mě asi vyhovuje nejvíc. Třeba když zabírám někde v té zdi, když mám standardku v rohu. A je to 50 na 50, no. Ty střely musím zlepšit a jinak ostatně jako míčky a tohle. A poslední otázka. Jaké vidíš, když jsi teď viděl soupeře, jaké vidíš naše šance celkově na tomto turnaji? Myslíš, že vyhraje? Tak když jsem měl nějakým rozdílem, jsme na konci porazili tu Slávy, když jsme potom na toho se opřeli, tak řekl, že máme na čem, tak budeme se akorát dát.